Standa Rydlo jezdí se závodníkem Kageki Racing. No jako druhý startovní číslo 29 Petr Milhou, Nissan 200 SX S14. Se startovním číslem 26 Nissan S14 a s motorem 9,8 Twin Turbo, řadový šestiválec. Krištof Kokoška. Startovní číslo 22 Karel Boura, Nissan Silvia S15. René Štern. No ale teď vidíme fakci. Karel Boura vám předvádí, co se taky dá dělat s autem. Ale vy vůbec nejste slyšet! No tak pojďme je podpořit, ať nám převedou, co v nich je. S Nissanem 350, jak už jsme říkali, Aleš Gelner se čtyřkou. Se čtyřkou René Štern. Závodník s červeným BMW E36. Startovní číslo 2 a Vojta Dvořák. No a za ním už je připraven zase další favorát E36, startovní číslo 15, což je Vlastislav Nezdařil. No a posledním, kdo se teď přijel přes startovní číslo 1. Startovní číslo 12, Láďa Bezouška. Láďa ještě zazdívá motor. Myslím, že oba dva si zaslouží naši... Ale Karel Boura je správně nabuzený. No a já myslím, že Aleš se vybičoval pěknému a je to jasný, přátelé, je to jasný. Pokud se Karel Boura teď nepřetočí a projede cílem, jakož se stalo, tak postupuje dál. Karel tuto jízdu vyhrál 10-0. A přátelé, prosím o potlesk, ale je to tady, Standa Bezouška a proti němu hodně zostav, teď si Standa střihnul si jeden z monoplíského přiblížení, nebo jak se to vlastně jmenuje. Standa se nevzdává, ale ani Karel nenechává nic náhodě a snaží se to, že Standy sečtojte. A jsou cíly, přátelé, tak tohle bude zajímavé, jak porota teď rozhodne. A Standa se ho ale drží a Standa opět zrazil. Ale pozor. Je naprosto úžasná auta s výkonem přes 300 koní se tuhle chvíli provádí na autodromu v České Lípě na finále China Series. A tohle byla moc pěkná Bezoušku a přátelé, už jsou na trati, je tady a Standa do toho jde opravdu srdcem, nepustí si Petra před sebe, drží stopu. Nesmí. Ale Petr ho zdatně kopíruje. Tak přátelé, tohle je krásný souboj.